Dlouholetý spor o Falklandy vyvrcholil v roce 1982 válkou. Nasadili jsme bajonety a pak jsme vyrazili pod strašlivou palbou vpřed. Čelí početní převaze, jsou hůře vyzbrojeni a přišli o velitele. Je to nejtvrdší boj tohoto útvaru od druhé světové války a vítězství není ani zdaleka jisté. Britští veteráni se po letech vracejí na místa nejtěžších bojů. Volání do zbraně, bitva o Goose Green. V sobotu ve 20 hodin na CS History.